to ještě nemám do pouště? To je pouště až. Až 19. září to můžeš vypustit. Ty nohy tam nedávej, ať se ten tým neletí. Tak kdyby si náhodou čmuchnul, aby se nalet. Kdyby si příčíš k tvým nohám, aby se náhodou nalet. Ještě jí ručky dopředu. Tak. A už jí